Vítám vás u dalších krátkých hororových filmů. Pokud vás nezajímají rozbory, ale pouze ty filmy, tak dole v popisku jsou odkazy. My ale půjdeme na to. Tohle jsou ty nejvíc cool lidi, díky kterým vznikají tyhle videa. Přidej se k nim. Buď taky cool. První se jmenuje Ona Ví. Muž srazí ženu. Místo toho, aby zavolal pomocí, ale kam si odbleče a poté z místa nehody uteče. Doma sedí a snaží se na všechno zapomenout, když mu zavolá kamarád. Ptá se, jak se má potom začne mít divné otázky. Kam ji pohřbil? Muž to típne a řekne si, že si z něho kamarád asi nejspíš jenom dělá alegraci a jde se dívat na televizi. A u té usne, když se v jeho obývacím pokoji uprostřed noci objeví ta dívka. Muž to probudí, ale když se podívá kolem sebe, je všechno v pořádku. A tak zasne a jde spát když uprostřed noci probudí jakési mlácení. Kdy jde se podívat na chodbu. A z pootevřených dveří slyší ženský pláč. A potom smích. Jde pro baseballovou pálku, ale když se vrátí, pláči smích je pryč. V tom se otevřou další dveře. Už napřáhne pálku. A ta žena se objeví přímo za ním. A to je konec, dámy a pánové. Já musím říct, že tohle mě trošičku zklamalo, protože já nevím, jestli je to tím, v kolik tady tohleto video natáčím, že už je noc, je tady ticho, jsem tady sám, ale tohleto video ve mně dokázalo vyvolat dost nepříjemný pocit a to myslím v tom dobrým. I ty hypotetický jumpscare, jak se tam najednou objevila ta ženská uprostřed té noci, nepůsobily laceně, prostě nějakým způsobem to fungovalo. A vlastně do určitý míry mě můžete chytat za slovo, že vždycky říkám, ať to nekončí takovýma těma klasickýma bu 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 momentama, kde na někoho někdo vyskočí, až bych měl ocenit, že se prostě ta holka objeví za ním a je konec. A já to vlastně oceňuju, Rozhodně to oceňuji víc, než kdyby na něj vybavla, ale jde právě o to, že ten film dokázal tak skvěle budovat tu atmosféru. Divákovi ukázat plně, co se děje a zároveň tomu muži, vlastně vrahovi, postupně zvyšovat to napětí tím, co se kolem něj děje. A já jsem možná doufal, že se to bude dít ještě trochu díl, ale... Ne, prostě ve chvíli, kdy to došlo do fakt dobrý fáze, to prostě skončilo. A to mě mrzí. Je to skvěle natočený? Jo, má to atmosféru? Jo, funguje to? Jo, je to krátký a skončilo to moc brzo? Určitě. Další se jmenuje Tunel. Muž vstoupí do podchodu, kde ztratí signál. Říká si, že je to tím podchodem a že se to určitě zlepší, až z něj vyjde. Jenže pak se podívá k východu a přijde mu, že na to, jak dlouho jde, je ten východ pořád nějak daleko. A tak se k němu rychle rozejde, ale ten vchod je pořád stejně daleko. A tak se rozeběne. Nepřibližuje se. Co se to sakra děje? Dojde mu, že něco hodně špatně. A po spoustě marných pokusů se jednoduše zhroutí. Směje se jako blázen, volá o pomoc. Naštvaně mlátí kolem sebe, neví, co má dělat. Ten vchod je pořád stejně daleko. O nějakou dobu později přichází k místu vylepit plakáty jeho přítel, který ho očividně hledá. Když dojde k podchodu, má pocit, že něco slyší, jako kdyby někdo vzdáleně volal pomoc, ale zakroutí nad tím hlavou. V tunelu přece nikoho nevidí. A odejde. A to je vše. Muž už se z toho podchodu nikdy nedostal. Tunel je podle mě skvělý hororový film. Já vím, že některým lidem v komentářích u toho shortu to prostě nestačilo, já to chápu, ale mně to prostě přijde děsivý. Představte si, že vejdete do nějakého obyčejného místa. Prostě procházíte tím podchodem, kterým jste prošli už tolikrát a najednou je z něho vaše vězení. A vy nevíte, jak ven. Líbí se mi, jak na tom krátkém prostoru dokázali odvyprávět nejdřív ten pocit zmatenosti, odmítnutí toho, že se to děje, přes vztek a bojování s tím, co se děje, až po to, že se tomu jednoduše oddáte. A to, že vlastně nikdy nezjistíme, co se s tím chlapem stalo, to, že vlastně na konci zjistíme, že teda očividně se ho tam tut nedostal, protože ho tam ten jeho přítel nebo manžel, nevím, co to bylo, tak ho tam vlastně přijde hledat, respektive tam vyvěšuje ten plakát s tím, že toho ztraceného hledají. A vlastně ani nevíme, jestli to byla nějaká jednorázovka, jestli ten chlap měl prostě jenom smůlu, že se v tom tunelu ztratil, nebo jestli se to může stát znovu, kam vlastně vůbec zmizel a jak tam funguje čas, bude tam prostě uvězněný navždy nebo nějakým způsobem za nějakou dobu zemře třeba hlady nebo mu tam dojde vzduch, nevíme. A tohle všechno je právě to, co to dělá děsivým. To, že to není nějaký monstrum, před kterým hypoteticky můžete utíct, ale něco vás chytí do pasti. Kdykoliv. Na obyčejném místě tohle není nějaký sklep, kam jste prostě nemuseli jít, tohle není rozpadlej hrad, kam si prostě řeknete, že nepůjdete, páč to divný, tohle není osada pohádka nebo něco podobného. Tohle je podchod kterým ten chlap nejspíš předtím proběhl milionkrát. Po milion tý první už ne. A strašně se mi líbí ten záběr na konci, kde je tam vlastně v levé straně ten leták, že se hledá ten, ten ztracený a vpravo je ten tunel, kde vlastně ten leták je tak blízko a přesto tak daleko od toho, kdo se hledá. No a samozřejmě je tam i ta chvíle, kdy ten přítel nebo manžel má pocit, že vlastně něco slyší z toho tunelu, ale když se do něj koukne, nic tam nevidí, tak nakonec odejde a je po všem. Pustí. Další se jmenuje April. Dylan je youtuber, který se rozhodne na Aprila vystrašit svojí přítelkyni. Po celém jejím bytě rozmístí kamery, repráčky a taky zařídí, aby dokázal nadálku ovládat její světla. No a když jeho přítelkyně přijde domů, tak ji ještě zavolá. Pomocí aplikace, která mu změní hlas a číslo, takže jeho přítelkyně neví, že volá Dylan. No a Dylan ji změněným děsivým hlasem oznámí, že ji sleduje. Což Dylanovu přítelkyni samozřejmě vyděsí a okamžitě Dylanovi zavolá. A Dylan předstírá, že neví, o co jde a že u ní může do hodiny být, aby ji uklidnil. Ale Dylan ji ve skutečnosti nechce uklidnit. Naopak chce ve strašení přitvrdit. A tak jí vypne světla. A to tak, že je nemůže zapnout. A poté do jejího betu pustí podivný šepot. A pak přichází grand finále. Dylan si bere masku a vchází do bytu. Chce na svou přítelkyni vybavnout. Jenže co neví je, že si jeho přítelkyně vzala na obranu nůž. No a dopadne to tak, jak čekáte. Dylan na ně vybavne, ona ho probodne a to poslední, co jí řekne je April a umře. April je... Huh. Víte, vždycky, když vydávám tyhle ty shorty, tak předem nevím, jak na ně budou diváci reagovat. A když jsem natočil tenhle ten, tak jsem si říkal, fajn, je to celkem zajímavý téma, ale takový dost tuctový, to asi nebude mít takový úspěch. A mil jsem se, byl to jeden z mých nejúspěšnějších shortů za poslední dobu. A já si říkám, čím to je? Protože když se nad tím zamyslíte, tak je to dost jednoduchý příběh. Prostě týpek prnkl holku, youtuber, to je potřeba říct, a ta ho na konci probodne, protože prostě nemá dělat blbosti. Každopádně nemá moc smysl rozebírat to, že jsme teda ten příběh už viděli několikrát, prostě pranky se nikdy nevyplácí. Viral Brothers by o tom mohli povídat, že jo? Nebo Datel a Jenis, nebo Vláďa a Datel, nebo Datel a Icaro, nebo Novby a hotelový pokoj prostě pranky se občas nevyplácí, takže to nemá smysl nějakým způsobem řešit. Pojďme se bavit o tom, proč ti leti dva vůbec skončili spolu. Protože ta holka vypadala jako fakt mile a ten kluk vypadal jako zasraný narcis. Prostě idiot, který udělá všechno pro views a proto, aby měl virální prank. A bylo mu úplně fuk, že psychicky zdeptá vlastní přítelkyni. Takže jako já nikomu smrt nepřeju, ani jemu, ale přeju té holce, že se ho zbavila. A doufám, že to díky těm kamerám uhraje na sebeobranu a idioci vlastního přítele. Jo, jestli to ten přítel nějakým zázrakem přežil, tak doufám, že už to není její přítel. Ech, lidi, prosím vás, neprenkujte lidi a rozhodně ne tímhle tím způsobem. Další se jmenuje Velikonoce. Děti jsou smutné, protože díky dešti nejspíš nebudou moc hledat velikonoční vajíčka. Když v tom se jedno objeví přímo u nich doma. Děti si myslí, že je tam dala máma a tak začíná radostný hon na vajíčka. Z vajíček je vytvořená taková cestička. A děti je radosti následují a sbírají vajíčko za vajíčkem. Co ale neví je, že je tam dál ten podivný králík. A tak dál sbírají vajíčko za vajíčkem. Když se cestička rozdělí, jedna vede dolů ze schodů a jedna dál chodbou. Chodbou jde sestra a dolů jde chlapec. Ten najednou uslyší, jak v kuchyni někdo otevřel a zavřel lednici. Sestra nic netuší a tak následuje cestičku vajíček až do ložnice rodičů, když uslyší výkřik svého bratra. Jde se vystrašeně podívat dolů. Volá na něj, ale její bratr Jasper se neozývá. A tak jde vystrašeně pomalu dolů. Na schodech zbývají dvě vajíčka. Proč je tam Jasper nechal? V tom na ní Jasper vybavne. Byl ten prank. Směje se své sestře do obličeje. Jinže jeho sestra se nesměje, protože za Jasperem si objevil ten divný králík, který Jasperovi vrazí mrkev do oka. A poté jde po schodech pro dívku. Ta je vyděšená, upadne. Králík se nad ní skloní, napřáne ruku smrkví a probodne i dívku když se máma vrátí z nákupu, najde v kuchyni na stole mrkev. Volá na svoje děti, ale ty se neozývají. Když v tom jí přijde ta zpráva. Ve vaší oblasti je uprchlý vrah. Naposledy ho viděli v králičím obleku. Zůstaňte doma. A potom vejde do ložnice, kde svoje děti najde s mrkvemi vraženými v puse. A pak se za ní objeví králík. Konec. V velikonoce jsou další klasický horor o vrahovi, který prostě uteče a v nějakým kostýmu zabíjí lidi. Tady je to teda ozvláštění tím, že se to děje na velikonoce, že zabije děti, to se moc neděje, a potom teda i matku. A kuriozní je ten způsob, kdy ty děti a nejspíš i tu matku zabije tím, že jim vrazí mrkev do pusy? Oh. Okay. Jako co musím ocenit, tak že je vidět, že tady tyhle ty filmy, ozvlášť tedy tohle kanálu ACM Official, že se neberou za prvý úplně vážně, ale zároveň je vidět, že prostě jsou to lidi, kteří mají rádi horory a chtějí dělat horory a já jim díky tomu vždycky spoustu odpustím, no. Ale je to u nich opravdu jako hit or miss. Někdy se jim povede něco fakt dobrýho, někdy něco fakt špatného a někdy něco jako jsou velikonoce. Prostě má to pár dobrých nápadů, ale ve výsledku to je vlastně jenom jeden z dalších hororů. Ale proč ne? Pokud se vám to líbilo, naprosto v pořádku. Co ale musím vychválit, co ty děčtí herci, protože ono je podle mě problém najít kvalitní dětský herce i do velké produkce. Nevím, tyhle ty děcka to podle mě zahrály dobře, takže tohle minimálně prostě pochvalit musím. Další se jmenuje Šťastné a Veselé. Dívka se v den svých narozenin prohlíží v zrcadle. A očividně není moc šťastná z toho, jak vypadá, když v tom na stole najde ten podivný dort s ještě podivným skazem. Prý má spouknout svíčku a něco si přát a údajně se jí to splní. A tak to dívka udělá. Spoukne svíčku a potom ochutná dort. A najednou dostane neodolatelnou chuť si líznout toho dortu znovu a znovu a znovu. Když se podívá do zrcadla, uvědomí si, že vypadá mnohem mlaději, mnohem krásněji. A tak se do toho dortu pustí a jí ho víc a víc a víc. A neustále se dívá do zrcadla a vidí, že je krásnější a krásnější, i když ve skutečnosti se víc a víc rozpadá. Šťastné a veselé má celkem jednoduchý téma a to je člověk, který se bojí stárnutí. Tohleto téma se v hororech občas ukazuje. Jeden z celkem známých hororových nebo fantazy příběhů, který právě řeší stárnutí je obraz Doriana Graye, Klasika od Oscara Wilda. Jednoduše lidi se stárnutí bojí, to tak nějak asi k nám patří. A to je asi jediná věc, která vysvětluje, proč by někdo sakra jedl dor, který se mu záhadně objevil na stole. Já nejsem nějak přehnaně paranoidní člověk. Nemyslím si, že když odejdu z místnosti, tak mě někdo otráví pití. Ale kdyby se mi na stole uprostřed noci objevil dort v bytě nebo domě, kde nikdo jiný než já nejsem, tak bych buď zavolal svým doktorovi, jestli náhodou z těch výsledků, který dělal, nevychází, že mám třeba Alzheimera nebo něco podobného. A nebo bych zavolal policii, protože se mi nejspíš někdo vloupal do baráku, ale rozhodně bych nešel k tomu dortu a nejedl ho. Nicméně tady v tomto případě to nějakým způsobem chápu, protože ono je tady naznačený, že tahle ta žena je velice posedlá s mým vzhledem. A taky v tom možná jsou nějaký nadpřirozený prvky, jako že jí ten dort prostě lákal a vábil. Takže OK, jinak je ten příběh celkem jednoduchý, prostě sní ten dort a je vlastně ošklivější, ošklivější, rozpadlejší ale v zrcadle se vidí krásnější a krásnější a proto v tom jezení toho dortu pokračuje. A mě by zajímalo, jestli tohle vlastně není komentář na takovýto přehnaný krášlení, ve kterém člověk pokračuje, i když mu vlastně ubližuje. A teď nemluvím jenom o nějakým jako přehnaným líčení a takových věcech, nebo o nějakém piercingu, tetování, ale jsou lidi, kteří mají nějaký očividný problém a řeší ho místo toho, aby se jako srovnali sami se sebou tím, že na sobě opravují věci. A hele, já chápu, že někdy na sobě člověk nějakou plastickou chirurgii opraví něco malýho a stačí to. A tam to zůstane a ten člověk je pak v pohodě a je to jeho věc. Ale jsou lidi, kteří udělají tu jednu věc, u který si myslejí, že jim pomůže, ale zjistí, že jim nepomohla. A tak udělají další. A to jim taky nepomůže. A tak udělají další. A jako připadají si, že se blížejí k nějakému ideálu, ale pořád to není ono a tak pokračují a pokračují, i když jim ty procedury třeba vlastně ve skutečnosti ubližujou a nějakým způsobem jim ničí ten původní obličej který třeba nebyl dokonalý, ale prostě byl krásný. Takže by mě jednoduše zajímalo, jestli to opravdu třeba není komentář tady na tyhle lidi, kteří ten svůj vnitřní strach neřešejí tím, že se s tím srovnají, ale že neustále bojují s tím stárnutím nějakýma operacemi a dalšíma věcmi a vlastně to ve skutečnosti nedopadne třeba úplně dobře. Jinak ještě musím dodat, že se mi strašně líbí, jak je to natočený. A tím nemyslím jenom jako technické zpracování, ale určitý detail. Třeba se mi strašně líbí, že ve chvíli, kdy ona zavře oči, aby spoukla tu svíčku, tak potom dortu do přeběhne brouk. Takže vlastně vy jako divák už máte naprosto jistotu, že s tím dortem je něco v nepořádku. To, to je cool. Další se jmenuje Usmívající se portrét. Mož odchází z hospody, když si všimne u baru opřeného obrazu. Je na něm žena v bílém v lese. Hospodský tvrdí, že neví, co to je za obraz, že ho tam nejspíš někdo zapomněl. Mož odchází barman zůstane s tím obrazem sám. A když se na něj po chvíli podívá, má pocit, že ten obraz vypadá jinak. Říká si, že to prostě jenom špatně pamatuje a pokračuje dál v úklidu. Když se ale na obraz podívá znovu, vypadá určitě jinak. Ta žena teď stojí čelem k němu a taky o poznání blíž. A tak zvláštně se usmívá. Může to vidět si, prohlíží si obraz, říká se, že to musí být nějaký trik, ale ne, je to obyčejný obraz. A když se na něj znova podívá, ta ženská je ještě blíž. Ten její úsměv skoro vystupuje z obrazu. Co to sakra je? barman zavolá tomu hostovi, ať se vrátí, že mu ten obraz musí ukázat, že je fakt zvláštní. Když se podívá na obraz, ten je prázdný. ta žena je pryč. Jenže není pryč, stojí přímo za ním. Host se vrátí, ale nemůže nikde najít barmana. Volá na něj, ale barman se neozývá. A tak odejde. A nevšimne si, že je barman v tom obrazu, kolem kterého následně projde stín. OK, tohle je zajímavý. Už jsme tady měli obraz, který se mění, když se na něj nedíváte, přesto mi to nepřijde, jako že se koukám na něco znovu, protože je to použitý trochu jinak. Za prvý ten člověk ani neodchází z té místnosti, ten obraz se opravdu mění každou vteřinou, stačí jenom, abyste stát mrkli. A další věc, na rozdíl od portrétu, který jsme tady řešili minule, kde jednoduše z toho portrétu vystupovala ta černá postava, tak tady to vypadá, že je to mnohem temnější protože my tady teda vidíme, že ta postava nakonec vyleze z toho obrazu a mimochodem cením, že tady není žádná lékačka, ta postava se tam prostě objeví nejdřív za tím barem, potom za tím mužem, což může být trošku jumpscare, ale my vlastně nevidíme, co ona tomu barmanovi udělá, respektive nevidíme, jak to udělá, vidíme jenom ten výsledek, že jednoduše ten barman jednoduše skončí v tom obrazu, ta žena jde pryč. A zůstávají otázky. Byla i ta žena někdy uvězněna v tom obrazu? Byla první, kdo byl uvězněný v tom obrazu? Nebo i ona sledovala měnící se obraze, který o něco vystoupilo a pak jí to uvěznilo v tom obrazu? A musela čekat na dalšího člověka, se kterým si vymění místo. A má podobnou možnost i ten barman? A bude potom v pohodě, nebo se bude na věky takhle usmívat? Nevím, spíš mi přijde, že když vznikl ten obraz, tak ať už záměrně nebo nezáměrně, něco vzniklo. Něco bylo stvořeno. Možná proto se toho ten autor zbavil v tom baru, aby to nemusel mít u sebe. A to něco chtělo ven, ale potřebovalo za sebe najít náhradu. V tomhle případě v podobně barmana. Co teď ta věc bude dělat? Půjde se pomstit svýmu autorovi, nebo bude jen tak běhat po městě, nebo bude žít normální život, nebo co bude dělat? Je to srbská tančící dáma? Těžko říct. Ale to, že mám tyhle otázky, mě baví, ukazuje to, že je to vlastně kvalitně napsaný, kvalitně zpracovaný a já jsem spokojený. Nevím, jak vy, ale za mě usmívající se portrét. Teď mi došlo, že by bylo hustý, kdyby to byl Origin Smiling Woman. To by bylo zajímavý. Pokud byste rádi viděli i další krátkometrážní horory, můžete jít na moje Hero Hero, kde je tohle video delší o další dva filmy. Pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud jste došli až sem, napište do komentáře. Nedívám se. Tak dobrou noc.